Více než jeden rok existence má za sebou ochotnický soubor Hynkovohravé divadlo Litoměřice. K založení souboru vedla partu nadšenců absence klasického ochotnického divadla v Litoměřicích. Nejdříve jsme se museli dohodnout, že založíme nějaký soubor v Litoměřicích, protože tady žádný nebyl a dojíždění do okolních souborů bylo složité, navíc ty soubory jsou zaplněné, takže jsme se s pár kamarády dohodli, že založíme nové divadlo v Litoměřicích. Trvalo to zhruba 3-4 měsíce a už jsme vlastně byli občanské sdružení. Měli jsme šikovnou slečnu, která nám pomohla v zakládání občanského sdružení, má s tím zkušenosti. A někteří členové už jednou zkoušeli v Litoměřicích divadlo dělat. Po prvních zkušebních krůčcích, vedoucích především k separaci věrných, přistoupilo Hynkovohravé divadlo k práci na prvním celistvém divadelním kusu. Klasickou ruskou komedii s názvem Kdo hledá, najde, aneb ženitba Balzamínova od světu známého dramatika Alexandra Nikolajeviče Ostrovského představili ochotníci litoměřickému publiku v premiéře počátkem března. Malý sál Domu kultury v ten den zaplnila téměř stovka diváků. Hra se vybrala nejvíce ze dvou důvodů, a to z finanční náročnosti autorských práv, které jsou u bohužel mrtvého autora už velice nízké, platí se jenom za překlad, a jelikož začínající sdružení nemáme moc finančních prostředků. A druhý důvod důležitý byl v tom, že tato hra má velké obsazení ženské a nás chlapů v divadle je velice málo a sedělo nám to do toho obsazení. Režisérské práce se ujala dramatickou činností ostřílená Eva Andělová. Příběh komických ruských postaviček, které se přes svou lenost, přitroublost i vypočítavost snaží bez větší námahy dostat k vysněnému štěstí a bohatství především, snad přítomné návštěvníky nenudil. Alespoň se tak dá soudit podle upřímného smíchu a závěrečného potlesku. Pro začínající ochotníky další důvod, proč se stále zlepšovat. První úspěchy možná přilákají další přátelé amatérského divadla. Budeme rádi za jakékoliv herce, kteří budou nadšeni pro amatérské divadlo, můžou se přihlásit, přijít se podívat na naše zkoušky, případně můžu prozradit termín, zkoušky máme každé úterý v Modrém salonku Domu kultury, takže jsou tímto všichni nadšenci pro divadlo, jak herci, tak muzikanti a případná jiná výpomoc zváni. Velké poděkování patří Litoměřickému domu kultury, který poskytuje prostor pro zkoušení souboru. Díky podpoře městských kulturních zařízení se Hyhradlo z Ostrovského horou představí také v divadle Karla Henka Máchy. Do té doby ještě ochotníci zavítají na různá místa v regionu a podílejí se také na přípravě divadelní produkce na lodi Porta Bohemika 1. Chceme podporovat i představení pro děti a mládež, i okolních místních souborů amatérských. Už jsme mimochodem pomáhali třeba loni s organizací Litoměřického loutkového festivalu Sváťovi ze Sváťova divadla. Letos jsme přislíbili opět účast, takže v takovýchto akcích určitě se dohodneme s jinými neziskovými organizacemi a sdruženími na případné pomoci.